Good morning, já vás vítám u dalšího videa. Dneska budeme poslouchat další komiksový příběh, ale předtím, než si ho poslechneme, tak se podíváme tady na to gramatické nebo na vysvětlení gramatického jevu. Tak, vy znáte slovíčko this a these. This is my cake. To je můj koláč. These are my games. To jsou mé hry. Vzpomínáte to, že jsme probírali loni this a these. This používáme v čísle jednotném. These používáme v čísle množném. A to this a these používáme ve chvíli, kdy máme něco poblíž, po ruce. Můžeme na to ukázat. Tohle z toho, tady na to, co já ukazuju. Jo? Toto, tyto. V jednotném čísle, když je něco v dálce, tak řekneme, that is a box. Když jich tam je více v dálce, tak řekneme, those are your games. A to jsou tvé games, hry. Vidíš, tady ten Chris ukazuje na něco v dálce. Takže this is my cake, to je tenhle ten, co držím v ruce, ale that's your cake, ale tamhle je tvůj koláč. This are my games. To jsou mé hry. Those are your games. Ale tamhle ty vzadu jsou tvé hry. Jo? Tak, tady jsem vám to teď ještě doplnila. Takže toto je moje krabice. This is my box. Toto jsou mé krabice, these are my boxes. Tamto je tvoje krabice, that is your box. Tamto jsou tvé krabice, those are your boxes. Tak název dnešního příběhu je too late, tak pozdě. Možná, že to je název spíš celé této části. My se teďka podíváme na tento příběh, který se bude odehrávat v různých pokojích. Opět je všechny zase znáte, takže procvičujeme vlastně domov. Nábytek jsme měli, teď budeme procvičovat domov. Místnosti. Pojďme si poslechnout celý příběh. 28. Exercise 2. This is the bathroom, and this is my bedroom. It's great. Hey, are those Mega Man comics? Yes, they are. I love Mega Man. Can I borrow a comic? Yes, of course. This is the living room. Hi, Joel. Oh, wow. These are brilliant video games. My dad collects video games. He's got hundreds. Look, he's got my favourite game. Can I take a video game home, please? Sorry, you can't. I can't take my dad's things. Come and play with me. The boys aren't fun. They're boring. Hey, is that chocolate cake? Yes, it is. Mum's chocolate cake is amazing. I'm hungry. Can I have some cake, please? Mum, where are you? I'm in the kitchen. Can we have some cake, please? Okay, but don't eat it all. Where are Rosie and Layla? I don't know. Rosie! Layla! Where are you? We're in the kitchen! Hi, boys! Do you like chocolate cake? Yes, we do! Hey, where's the cake? Too late! Tak, my jsme teďka poslechli celý příběh. Tady už vidíte to this is the bathroom, takže to je koupelna and this is my bedroom, to je můj pokoj. It's great. Hey, are those Mega Man comics? Takže this,
toto, those, tamto, nebo tamty v množném čísle, protože tady vidíme komiksy, jo? Yes, they are. A všimněme si, jakmile je otázka z those, tak odpovíme they are. Taky jsme se učili, jo? Is this, nebo this is the bathroom, když bude odpověď is this a bathroom, tak odpovíme yes, it is. I love Megman. Miluju toho Megmana. Can I borrow a comic? Can I borrow už znáte velice dobře, mohu si půjčit ten comics. Yes, of course, samozřejmě. Tak, teďka jdeme dál. This is the living room. Takže living room, to je známá věc. Ubývací pokoj. Hi, Joel. Wow, these are brilliant video games. Takže these, toto jsou. This, toto je. These, toto jsou skvělé videové hry. Tak, my dad collects video games. Tak v minulé lekci jsme si povídali o kolekcích. Vidíte, že krom nějakých magnetů, připíňáků, pohlednic můžeme sbírat i videohry. Tak, he's got hundreds. Hundreds, víme, hundred je stovka. Tady říká, že jich má stovky, jako hodně. Look, he's got my favorite game. Přeložme. Má mojím nejoblíbenější hru. Can I take a video game home, please? Žádá ten chlapec, jestli si může vzít tu hru domů. Jenomže Rosie říká, sorry, you can't, nemůžeš, I can't take my, teď to pokračuje dál, my dad's things. Co to znamená? Sorry, I can't take my dad's things. Promiň, já si nemůžu půjčovat tátovi věci. Tak, pojď a zahraj si to se mnou právě tady a teď. Tak, pokračujeme dál. Dvě sličny. The boy aren't fun. Kluci fakt nejsou vtipný. They boring. Jsou co? Nudní. Tak, hey, is that chocolate cake? That. Je tamto jeden čokoládový dortík? Yes, it is. Mom's chocolate cake is amazing. Takže tady odpověď na to, is that? Ano, to je. Yes, it is. I'm hungry, říká Leila. Co to znamená hungry, vzpomínáme? Hladová. Mm-hmm. Can I have some cake, please? Tak. Tady je zajímavé, že nám místo any použili v otázce some. Vidíte to? My jsme se učili, že v otázce vždycky máme any. Can I have any cake? Tady je to kousíček dortíku. Mom, where are you? Tak to je otázka. Mami, kde jsi? I'm in the kitchen. Tak kde je maminka? Vzpomínáme? No jasně, v kuchyni. Can I have some cake, please? Mohu si vzít kousíček toho dortíku, prosím. OK, but don't eat it all. Ale nesnězte ho celý, nebo nesnězte všechny, jo? Tak, já se teďka vrátím k tomu, proč to sam bylo v té otázce, když jsme se učili, že v otázce může být jenom any. Vidíte, i tady v té učebnici nám to říkají. Ale my si budeme pamatovat, že pokud se budeme někoho o něco prosit, jo, nebo budeme něco nabízet, tak můžeme právě říct to sam i v otázce, jo. Could you lend me some money? Můžeš mě prosím tě půjčit nějaké peníze? Jo, a stejně tak to máme právě i v té otázce v našem příběhu. Can I have some cake, please? Mohu dostat nějaký koláč? My právě se někoho ptáme. Tady ta Leila se ptá Rosie. Jo,
prosí ji, protože je hladová, o kus toho koláče nebo nějaký koláč. Ano? A tady se Rosie zase ptá maminky. Can we have some cake? Jo, zase prosí tu maminku, takže tady v tom případě této otázky, když někoho žádáme, tak můžeme použít to sam. Jinak v otázce používáme jenom any u množného čísla. Ano, před podstatnými jmény. Tak to jenom pro dovysvětlení. No a my pokračujeme v našem příběhu dál. Kluci se tady pro změnu teďka ptají, where are Rosie and Layla? Kde jsou holky Rosie a Layla? I don't know, říká maminka. Nevím. Rosie, Layla, where are you? Takže zase to je otázka. Kde jste? We're in the kitchen. Hi, boys. Do you like chocolate cakes? Se ptá maminka. Do you like chocolate cakes? Tak co pak to znamená? No samozřejmě máte rádi čokoládové zákusky, dortíky. Yes, we do. Proč tady je do? Protože otázka začíná na do. Tak. Hey, where's the cake? Ptá se maminka. Hey, kde jsou koláče? A holky volají too late. No, pozdě. Přicházíte pozdě, protože proč? Oni je snědli. Potvory jedny. Takže teď už víme, proč se kapitolka jmenuje Too Late. No a před náma je gramatické cvičení na právě pro cvičení toho this a that, toto, tamto, these a those, tito, tamti. Takže spojte větičky nebo ty části vět v jednu celou, tak aby to bylo správně. A můžete samozřejmě vyhledat ty otázky v tom našem příběhu. Tak já vám dám teďka chviličku a zkontrolujeme za chvíli. Pojďte vyplnit. A je tu kontrola. This is my bedroom. Number two. Are those Megman comics? Three. These are brilliant video games. 4. Is that chocolate cake? Pak, když jste si ty otázky nebo ty větičky našli v textu, tak to bylo jednoduché. Tak. A jdeme si přečíst článek znovu, to uděláte sami a odpovíte na tyto otázky. What has Rosie got in her bedroom? Where are Rosie's dad's video game? Games. 3. Where's Rosie's mom? 4. Can Jan and Joel see the cake? Prosím, odpovězte. A za chvilku zkontrolujeme. Takže what has Rosie got in her bedroom? What je otázka na věc, takže co má Rosie ve svém pokoji? Odpověď je she's got. Když tady máme has v otázce, tak musíme i s tím has got odpovědět. She's got Megman comics in her bedroom. Má tam ty komiksy. Where are Rosie's dad's video games? Takže where je otázka na místo. Kde jsou Rosieho otce videohry? His video games are in the living room. 3. Where's Rosie's mom? She's in the kitchen. And can Jan and Joel see the cake? No, they can't. Proč nemohou vidět ten dortíček nebo ty dortíky? No, protože holky zbaštily. Open your activity book at page 18. Tak, vaším úkolem bude teďka doplnit chybějící názvy pokojů, to je úkol číslo 1. Potom si podle sebe odpovíte na tato tvrzení. Takže, my bedroom is orange. Is it true or false? Tak já nevím, jestli váš pokoj je oranžový. Odpovězte, jestli je to pravda nebo ne. Pakliže ne, musíte odpovědět správně podle skutečnosti a já si to zkontroluju ve škole. Ano?
My to teďka procvičíme tady ve třídě s ostatními. Toto první cvičení ale však zkontrolovat můžeme, takže jestli už máte hotovo, tak můžeme si říci, že number two is a bathroom, three is a kitchen, four is the living room and five is a garden. Stará slovní zásoba, určitě jste to zvládli. Exercise two. Look at the pictures and write sentences with the words in the box and this, that, those, these are those. Toto, tamto, tito, tamti, jo? Tady, tam pro množné a jednotné číslo. Tak, do věd budete používat tato slovíčka. Tato slovíčka rozhodnete, jestli je to tady nebo někde v dálce. Takže this is my bedroom. Otevírá dveře a vidíme, že tady je její ložnice. Tady už je to škrtlé. Tady ukazujeme na něco v dálce. Je to jeden člověk. Takže tam použijeme... Tak, promyslete. A tady je množné číslo. Tady a tam vzadu. Tito, tamti. Popřemýšlejte. Cvičeníčko nám pokračuje i nahoře na stránce. Takže samostatně a za chvilinku bude kontrola. Kontrola. Check your answers. This is my dad. Number two. Number three, these are my football cards. Four, those are my friends. Five, these are my hamsters. Six, that is Tom's bedroom. Seven, this is my cat. Eight, those are my plants. Tak to už je trošku těžší cvičení, ale věřím, že jste to s pomůckami v učebnici zvládli. Poslední cvičení této lekce. V tom článku jsme opět si připomněli, že když něco chceme si půjčit nebo dostat v restauraci, tak používáme to can I have. Mohu dostat. Ano. Nebo can I borrow? Mohu si půjčit, to jsme měli už ve třetí třídě. Can I borrow your rubber, please? Tady to máme. Can I borrow? Mohu si půjčit. Can I have? Mohu dostat nebo mít. Can I take? Můžu si vzít. Yes, you can. Nebo no, you can't. To jsou části, které budete doplňovat tady do těch rozhovorů. Of course znamená no samozřejmě. Nebudeme zapomínat na to, že když o něco někoho žádáme, tak to musí končit kouzelným slovíčkem please. Takže zkuste doplnit tyto tři rozhovory. A to bude všechno z dnešní lekce. Za chvilku zkontrolujeme. Pojďte na to. Stopujeme. Number one. Oh no, I haven't got my English book. Can I borrow your English book, please? Yes, of course. Number two. I'm hungry. Can I have an ice cream, please? Sorry, you can't. Tak proč tady asi tatínek nechtěl koupit zmrzlinu? No přeci, když je někdo hladový, tak nepotřebuje zmrzlinu, ale pořádný chleba, že jo? No a poslední, number three, excuse me. Can I take the hamster home, please? Takže o co žádá ta holčička, jestli si může vzít toho křečka domů? Yes, you can. Tak, když jsme měli ve třídě křečka,
Tak si ho děti na prázdniny brali domů, takže já bych odpověděla, yes, you can. No a to je všechno. Můžeme si to ještě poslechnout. Track 17, page 18, exercise 3, 1. Oh no, I haven't got my English book. Can I borrow your English book, please? Yes, of course. 2. I'm hungry. Can I have an ice cream, please? Sorry, you can't. 3. Excuse me, can I take the hamster home, please? Yes, you can. Tak a já se s vámi rozloučím ještě rekapitulací, takže v této lekci jsme si procvičili místnosti, jako je living room, někdy můžete slyšet i sitting room, bedroom, bathroom, kitchen, pak jsme tam měli garden, my jsme se ještě učili hall jako předsíň. Tak, potom jsme probírali this, that, these a those. Toto, tamto, tito, tamti. Jednotné množné číslo. Tady máme přehlednou tabulku, kterou vy si přepíšete do školního sešitu. Have a nice day and see you soon at school. Bye bye.